Takže ahojte všichni, já vás vítám u mého nového videa a předem se omlouvám, jestli uslyšíte nějaký zvuky, každopádně jsem v místě, kde se pracuje venku a prostě hold. Možná uslyšíte nějaký bouchání a hučení, takže za to se dopředu omlouvám. No a já vás teda vítám ještě jednou u nového videa a dneska to teda bude 50 faktů o mně. Rozhodla jsem se tady to video natočit, protože ho před pár dny uploadovala Terezista, jestli to čtu dobře. A mně se to video hrozně líbilo a došlo mi, že jsem ještě žádný takový video nikdy nenatočila. No a pro ty, co jste tady třeba noví, nebo pro ty, co se o mně chcete dozvědět víc, tak si myslím, že je tady to video ideální a že by vás mohlo bavit. Takže se pustíme teda do 50 faktů o mně. Tak, první fakt je, že se jmenuji Kateřina Kladivová. Druhý fakt je, že jsem ve znamení vodnáře a jsem narozená 19.2.99. Mám 3 roky přítele. Měla jsem za život pouze 2 vztahy, kterým se dá říkat, že to byly opravdu vztahy. Mám neskutečnou hrůzu z moře a kdykoliv jsem v moři a nedošáhnu na dno, tak začnu hysterčit a potřebuju co nejdřív se dostat na břeh. Jsem neskutečně pověrčivá. S tím je spojený to, že klepu snad všechno, co se kdy stane a klepu to na zuby a dělám to dokonce i mezi lidma, cizíma lidma. Bojím se spát sama a s tím je spojený to, že se bojím tmy. Když je zhasnuto v ložnici, tak skáču do postele a může tam se mnou být dalších 20 lidí a já prostě do té postele skáču, protože mám strach, že mě něco chytne za nohy a že mě to vytáhne a stáhne pod tu postel. Moje nejoblíbenější jídlo je sushi a moje totálně nejneoblíbenější jídlo, prostě jídlo, který totálně nenávidím, je cokoliv z kravského mlíka. Moje nejoblíbenější ovoce je meloun. Měřím 172 cm. Pracuji na poloviční úvazek v kavárně. Vystudovala jsem malbu a design. Maturitu jsem dala s 1 a s 2. Jsem občas dost líná. Za to bych řekla, že jsem hodná, pozitivní a snažím se rozdávat co nejvíc pozitivní energie komukoliv, kdekoliv. Mám 15-letýho bráchu. Mám 20 let. Nemám ráda normální zmrzlinu. Za to miluju nanuky a cokoliv prostě zmraženýho vodovýho. Miluju natáčet videa a ještě víc miluju je potom stříhat. Vždycky se u toho uklidním, zrelaxuju a prostě se na to vždycky těším totálně nejvíc. Mám asi tak 1 000 000 různých podprsenek, ale nosím pořád jednu a tu samou dokola a už je totálně zlikvidovaná, ale já se jí prostě nechci vzdát a kdykoliv si koupím novou, tak ji mám třeba 1-2, pak ji dám pryč, zahrabuji do skříně a nosím znovu zase tu samou. Můj asi největší sen je dopsat 2 knížky, které jsem rozepsala pár let zpátky. Jednu jsem psala, když jsem byla úplně menší a druhou píšu teď průběžně. Psala jsem ji i teď nedávno, myslím minulý měsíc a je můj obrovský sen tu knížku dopsat a jednou třeba vydat. Mám vyoperovaný slepý střevo. Miluju romantické filmy a nepřečtu jinou knížku než tu, která je romantická nebo erotická. Jsem ranní ptáče a i o víkendu stávám kolem 6. hodiny, někdy i dřív. No a k tomu se pojí to, že určitě nejsem sova a chodím spát v 9 hodin. Tím se pojí to, že nejsem žádný party typ a na každé party vydržím tak do 11 hodin max. V dětství jsem hrála tenis, tančila jsem několik let a můj vlastně dětský největší sen bylo stát se tenistkou a vydělávat si velký peníze jako tenistka. Problém byl v tom, že jsem víc chtěla vydělávat ty velký peníze, než hrát ten tenis, takže jsem s tím skončila. Od malička jsem chtěla zkoušet všechno a nikdy jsem nebyla úplně domácí typ. Měla jsem ráda přespávačky, měla jsem ráda být prostě dlouho někde s kamarádama a nikdy jsem nebyla ten typ, který brečí na táboře, že chce domů. Já byla spíš ten typ, že jsem chtěla na tom táboře vždycky zůstat a strašně mě to bavilo. Miluju ujídat jídlo druhým a nevadí mi dělit se o svoje jídlo. Klidně si s kamarádkou nebo s Marou dám jídlo na půl a vyměňujeme si prostě spolu ty porce. Blbý na tom je, že moje kamarádka Anetka je jediný člověk, který s tím vždycky souhlasí a jinak každý komu nabídnu tady to šerování jídla, tak mě odmítne. Mám přes měsíc pejska, štěňátko a je to teda pejsek Chow Chow a jmenuje se Kobliha.
Mám stejný tetování s Marou tady na ruce, je to juramento a znamená to španělský přísaha a máme to teda oba takhle na ruce vytetovaný. A mám ještě teda druhý tetování tady, malinký srdíčko a teď v květnu jdu na další dvě tetování. Vždycky jsem byla sportovní typ a lyžuju asi od svých 4 let. Hodně lidí to o mě neví, ale mám velký problém komunikace s více lidma nebo potkávání se s více lidma. A mám prostě strach a sevřený tady, když mám se s někým potkat a mám s ním mluvit a tak. Nechápu jak to, ale na druhou stranu mi vůbec nevadí mluvit do mikrofonu před více lidma a nebo chodit na přehlídce v podpatkách jako modelka. Mám hodně velký problém neříkat lidem svoje tajemství a ještě větší problém neříkat tajemství druhých. Tím je spojený to, že jsem hodně otevřená a myslím si, že řeknu komukoliv cokoliv o sobě i o tom, co si myslím o druhých. Brečím snad u všeho, jakýkoliv film, jakákoliv knížka, jakýkoliv videoklip, prostě brečím u všeho. S přítelem si stavíme tenhle rok dům. Chtěla bych mít 2 děti v budoucnu, chtěla bych je mít nejradši tak do 23 let první. A už od začátku vztahu jsme s přítelem domluveni na 2 jménech. Pro holčičku je to Tatiana a pro kluka je to Sebastian. Kdybych se narodila jako kluk, chtěli mi rodiče dát jméno Patrik. Můj totálně nejoblíbenější film je Co s láskou. No a seriál jsou určitě Přátelé a 7 lhářky. Mám hroznou hrůzu z lidí, kteří jsou náměsíční nebo mluví ze spaní. Mám hrůzu z hororů a nenávidím je a vždycky se neskutečně bojím a bojím se i třeba další 2 týdny potom, protože si vzpomínám na ty různé scény z těch hororů a nenávidím to. Za to na ně ale chodím, protože mě vždycky někdo donutí. Můj nejoblíbenější český film nebo pohádka je Nejkrásnější hádanka. Odmala byl můj největší sen hrát v pohádce o trošky princeznu. Tak já jsem se s váma zapomněla akorát rozloučit, takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak mi určitě dejte like a můžete mi napsat nějaký milý komentář a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Pa!